Ty vole. To však já to budu se udělat asi takhle, no. Snad to nebude lagovat. Každopádně. Máme tady hru s názvem Gears of War 4. Nice, right? Každopádně, ještě jsem to nehrál. Hele, store, co to dělá? Oh. Dobrý, díky. Mám tady něco úžasného. Nevím, co to dělá. Oh shit, já jsem to otevřel asi, nebo koupil, nebo já nevím. Mám to otevřít? Je. Yeah. Já jsem to otevřel. Oh holiši, tady se nějaká fialová, to je dobrý. Jo, tady se nějaká modrá, hej, počkej. Tak kterou první? Schválně, pište schválně do četu čísla 1 až 5. Ať ofb. Teď nemůžu, jelikož snímám monitor, tak potom možná. Spíš teďka nějaký číslo 1 až 5. To bude užitečnější, doufám, že to moc neřuje, jestli tak sorry. Možná, že nějak změním nastavení mikrofonu, očkej. Jo, až už pora, no. Tak, tohle to by možná mohlo být lepší. Pět? Good, začneme pětkou. Tak co? Vintage Boltok skin. OK. Co dál? Třeba tohle to. Holy shit. Ahoj Apo. Oši. OK, tak co dál? Tohle. Dobře, vůbec jsem netušení, co to znamená všechno. Vines Vintage Dell versus Bounty, a co je tohle pro boha? Emblem, nice. To je dobrý. Tak to otevřeme asi všechno, ne? Tak to otevřeme asi všechno, hoši, no. To tady něco zeleného. Fialový. Je tohle, skin. No, na fialovou krabičku nic moc teda. Emblem. Kite? Kanada! Jo, Kanada, ne, tak ne. Hele, nic, koukneme se na kampaň. Ať víme, o čem to je aspoň. No, solo v tuhle tu chvíli. New a dáme si, řekněme... Dáme si hardcore nebo normal? Hele, Drakeu, já ti to řeknu jednoduše. Já jsem tam byl jenom v kosti kvůli tomu, abych tam sekře něco předal. Nebo spíš, abych od ní něco odebral a no prostě kvůli tomu. Takže jsem tam byl, jenom jsem to tak prohlídnul. Tak jakože vešel jsem tam, dal jsem si horkou čokoládu a odešel jsem pryč. A jinak nic. Takže já jsem tam ještě nebyl. Hardcore. Dáme hardcore. This way isn't meant to be played. OK, tak jdeme hardcore. Save slot number one. To je úplně tak strašně na ono, když prostě všechno, co si potřebuješ nastavit, je na levý straně. Na levý straně mám webku, na levou stranu nevyvíjejte hry. Oh shit. And we're back. Finally today in New Ephira, First Minister Jin commemorated the 25th anniversary of the end of the Locust War. Today we are humbled by the presence of two generations of men and women who braved every danger. Fought the battles that made us what we are, including the most pivotal encounter of the Pendulum Wars, Ashbow Fields. Whoa. Santiago! I'll spare you the inspirational speech, Private. You know what to do. Yes, sir. All right, let's do this. Let's do this.
upgrade the lab. Command wants the Hammer of Dawn, Command gets the Hammer of Dawn. All right. Holy shit. Někam už můžu hrát. Au. Plus. Nice. Hej, tady se nesprintuje shiftem. Once we take down the comm towers, this entire base is cut off. Yes, sir. Aha, OK. To je zvláštní. We got indies. Up top, take them out. Ježiši. Plus. Get in the cover. Ježiši. Tyve, plus. Hej, kálo, co to je? Tohle se je naprosto neovladatelný, kálo, říkám ti, že tyve. Oh, headshot, fucker. Tohle se asi není úplně myšlený na to, aby to bylo nějak jako dobře ovladatelný, nebo jo? Keep pushing. Tower's just ahead. Woo! Už jsem se naučil to ovládat. Come on, the major's waiting. Nice. A jdem dál? Jdem dál? Počkej. Hodíme sem webku, ať je to sranda aspoň. Let's go. Whoop. Damn it, they're dug in. Get around and fight. Máte, v pohodě, prosím tě. Ah, hele. Let's go. Tak jdem kolem prý, no, jsem slyšel. Nice. Ježiš, to nemůj. Jak ho tady s tím se mě bude... Oh. Tady s tím se mě bude dobře střílet, bych řekl, ty vado. Hele, nevidím to, že bych tady byl za 6 hodin, Drakeu, každopádně užij si pracovní dobu. A možná zas někdy, zatím. Měj se, čau, ať ti to rychle uteče. Co? Já mám charge nějaký? No už jdu, prosím tě, ticho buď. Holy shit. Oh. No jo. Tu vole. Kámo, nějaká gumová ta věž, ty. Yes, sir. The lab's just beyond that security gate. Push up. Woo, let's go. Machine gun nest. We're splitting up. You two take left. You two? Facility. Oh shit, tak tohle to bylo zatraceně těsný. Au. Kam letí? Jo, tamhle jste dýmovnice teda, tamhle světnice. Holy shit, jo, chlapi. Co teď budu dělat? Co teď budu dělat? Tak to rašnem. Schovej se! Au! Pojď! Dobrý, pojď, dělej! Fuck, ty jo. Tak pojď, kámo. Já ho nemůžu sejmout, nebo co? Aha, tak fajn. Vyskočíš tam, prosím? Aha, jak se hází granát? Wow, takhle. Rip. Noice. Hey, don't mind the mess, tyve.
Kámo, já tady zmasakruju nějakýho týpka, tyjo, a prejenom, no, toho bordelu si nevšímej. Hodně. No jo, vole, zase bych tady všechno dělal já, ne. With that, this raid is officially underway. Let's go. Tak jdem. All right, you know the drill. Eliminate the guards, get inside the lab, grab the plans. Then we ghost. So what does this Hammer of Dawn thing do? It wins the war. And if we do our job right, every system here is wiped. And the indie scientists get an offer they can't refuse. Tak pojď. All right, we're in. Let's go. Musíme běžet, tak běžím. Whee! Barrel roll. Bam. Ježišmarja. Vík jsem si vzal ammo. Tyhle brokovnice. Pojď vylez, šašku. No prosím, co jsem myslel. No, tak pojď, přeskoč to a pojď. To je nemůj. Tak jdeme, chlapi. Doplníme si emo a jdeme na to. Jo, já jsem jakože sniper nebo co? No jo, asi to tak vypadá. Asi už to tak bude. Hele, šešku. Nice. To je docela dost nestabilní sniperka. Co si budem povídat? No, tak co bude? Já, šešek zase. Jo. Tak pojď, skoč! Op, skoč! Tak jdem. Tak pojď. Jo. Au, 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 au. No jo. Co smysl, prosím tě, šéfe. Jaha. Tak, vezmeme si tady cover trošku a trošku je zmasakrujem, co říkáte. Ale, když nejde. Au. Au, mohl bys to, oh shit, nechat, prosím, máš trošku moc silný kanon. Díky. No prosím. Ježišmarja. Ups. Ne, kámo, já nebudu umět házet granáty, to je docela blbý, no. Oh, one tap. Hej, to mě tyvado připomíná tak trošku celou naší třídu, tyvo, že jsou ručně naprosto v tuhle chvíli neschopný. Jsem si jistý, že víš, o čem v tuhle chvíli mluvím. Tak jdem. O, nehekej. Pls, tak děkuju. Step aside, Private. Looks like these indie scientists aren't too eager to meet us. Bruce. Já jsem nemyslel tebe v tuhle chvíli, já jsem myslel ty bezruční. If we're not out in 10 minutes, abort mission and get the hell out of here. Ale to nevadí. Abort the mission and get the hell out of here. Let's do this. Jaha, kam oni tam jdou sami, no tak ty se nevrátí, prosím. Au. Prosím. Kam vidím to dost špatně. Headshot. They're coming in on the right side. Hold your position. Ty vole, bez nábojů. Get
Whoop! Ow, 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 ow. Use the goddamn turret! Tyve, teď dostaneš takovou brokovnici, ty hajzle. Ohoho! Ow! Get on the turret now! No, ty krau. Indies on the left! Whoa! Whoop! Ty krau. No tak jo, ale. Prosím. Mohl by ses prosím za něco schovat jenom tak decentně? Tak, svični si pěkně zbraň. No. Tyve, kámo, trošku mě dochází ammo, jakože poměrně dost. Je, kámo, já snad budu normálně hrát s tou, tyve, se sekundárkou. Je. Bye. Aha, to bylo docela slabý, bych tak řekl. Hej, to tady toho ama je vždycky... To tady je vždycky tolik, tyva, do bastardů. Protože mně tak nějak přijde, že mám dost málo nábojů na to, abych je všechny zvládnul. Co si budem povídat, to jako... Nice. Au. Au. Kde se tam vzal ten granát? Bezruční jsou ty dvě holky, který mají všechno v sádře. Oh shit. Boom. Oh shit, to nebyl hit, prosím. Tohle to nebyl heček, jo. No, dobrý, no. Dobrý, tak tady se asi není úplně, tyve. To, co se mě chce úplně... Au. Au. Woo! Bye. Ty krávo, jak tady se chci dodělat, to nevím. Hej, ty vado, zdá se mi to, nebo tady je něco? Hej, no jo, ono tady je snad něco jako v tom Battlefrontu. Teda co mně přijde, tak nějak. Wow! Ne, prosím, neumírej. Já potřebuju tak trošku ammo. Ale tak nějak nemůžu, nebo spíš nemám jak se k němu dostat. Dobrý, no. Dobrý. Dobrý. Prosím! Já mu tam střílím do hlavy. A prostě to není dost, ty vado, no tak to prosím. Ježiši, ježiši. No ty vado, dobrý. Ne, že bych měl trošku trouble s ovládáním, ale... Decentně mám, no. Ale jenom tak decentně, no. V pohodě zatím. Dobrý. Dobrý. Dobrý.
Tady fakt mě přijde. Ouu, my jsme to dokázali. Že tady je něco jako ve Battlefield, Battlefront, Star Wars, Battlefront jsem chtěl říct. Že když reloaduješ, tak můžeš něco zmáčknout a ono ti to přebije rychlejc. No tak něco. Tvoje kámo, já... Au. Prosím, tak mě nech alespoň jít. No ale běž, ty vole. Jak můžu sprintovat, prosím. No tak, já čo, Jirko. Kámo, ty mají nějak moc dobrou mušku, vole, to není možný. Ty vole. Holy shit, tohle. Years later, a new horror, a new enemy, a new war. Control, be advised, divert the colonel's convoy. Sorry, Corporal, we're almost there. Negative, Control. The House of Sovereigns is a red zone. Corporal Kim, this whole city's a red zone. Understood, Control. Come on, Gears. Colonel Hoffman's convoy is gonna need protection. Corporal, we're coming in hot. Tak jdem, no. Je? Ženská? Jdem za ženskou? Holy shit, co to bylo? Jaký lítající bestie. That's the convoy! Jak udělám melee atak, prosím? Není tady někde něco takovýho? Říkám, on se tamhle... Tamhle se... A ukrčí náš, vole. On jim tady prostě malem... Oh. To ty vole. Mama přišla. Kde je kladivo? Tamhle je kladivo. Tak jdem pro kladivo. Tak jdem pro kladivo. Ty vadík, já už jdu. Tak pojď. Tak já ti ukážu, co je to zahrávat si s Atrem, ty hajzle. No to určitě. Cipni. Tak pojď. Oh, kámo, no tak tohle jste. No jo. No, dobrý. Taky mi někdo mohl říct, že tam je někde granát. Ne, já to musím dát celý znova. No tak pojď, no. Dobře, já se zase radši stáhnu. No. Trošku se mi povedlo, no, tam explodnout. Tak, děkuji. Prosím! Kámo, tyhle to je jak hitboxy v CSku, kámo, ty do něj drtíš. A on nic, vole. Nějaký ammo, prosím, není nikde nic. Mňau. Oh.
something bigger. No, teď už běžím, Hammer of God. To prokvěstvo. Dobrý. Dobrý, jsem trošku polomrtvej, ale to nevadí. A já tak strašně nemám rád tady tu mechaniku míření a střílení, ještě když se to klepe, tyhle, jako prase. Pojď. Tak pojď, tě usmažím. Oum, oum, do nožičky, no jo. Tak tohle je docela toasty damage. You sucker. Die, asshole. Tak tohle to bylo easy. A... Ježišmarja, ono to běží za mnou. Jo, je, je. Kde to je tady, to je tady, to je, fuj s tím, fuj. Tyba, fuj, co to je. Got your back, bro. Ne, tyhle. Ježiš, ten je můj. Wow. I'm okay with that. Nice. Tak pojď. Výborně, no tyhle. No tohle hra. Blbec. A jo, myslím, že mulťák má. Je to vám mám posledních 25 nábojů. Shit, to není dobrý. Já to nemůžu měnit za boomshot, prosím. Fakt nemůžu. Aha, já tě musím se zničit, ach jo. Tě trošku opálím, no. Teď by dávalo smysl, proč vlastně furt přicházeli noví vojáci, no. Decentně. Usni. Dík. What the hell are those things? What's your name, Corporal? Kim, sir. Lieutenant Stroud and I need an escort. Congratulations, you're it. Colonel, we need to get inside. Now. I've got the code for the door, Colonel. Well, good for you, son. Tvoje bez helmy? Pff, sebevrazi. To si až prdel, jak s tím mám něco ubránit? To není možný, kámo. Oh man, this is bad. Yeah. All right, you heard the corporal, don't let him inside. Ty vole, kámo, co to má být tohle? Oh shit, look out! Push him back! Push him back! We need some goddamn reinforcements. Ježišmarja, no tak ty pojď, kámo, ty jdeš dolů. Tak pojď. This is insane. Do not let them near the door. Oh yeah. Fuck, fuck. Au. OK, Niko, zatím. Jsi tam frajer proti mně, jde, tyhle. Aha, tak ne, ale dá se to z části ovládat, což je dostačující. Blbě, že ne, až tak úplně mám s tím aim a vím, kam s tím mířím. Dobrý. Tak pojď. Oh shit, look out! Push him back! Push him back!
We need some goddamn reinforcements. Not gonna happen. Keep fighting. Ježišmarja. No pojď. No pojď. Ne, tam na něj musíš jít. Ne, nemlaď na mě granátem. Děkuju. Uf, ještě jsem. Nice. Jo, to jsem měl na mále. Kámo, proč míří furt jenom na mě? Proč míří furt jenom na mě, kámo? Ježišmarja, co to je? Ještě aby ne. Ježišmarja. Come on, no to má raketomet, tyve pavouk, co má raketomet, co to je? No dobrý zas, jo, prosím. No dobrý zase. No to se ti to dobře mluví, když si s tím nic nemusela dělat. I was only a child then. It was a dark, terrible time. And our victory was in no way assured. Aha, plus. Dobrý, vole. No já se snažím, akorát by mě ta hra mohla nechat hrát, prosím. Dělej, vole, blbečku, pohní. Tak jdem, no. Počkej, jak se tam dostanu. To tam mám jako vyšplhat? No jo. Když už běžím, prosím tě, nech mě bejt. Ježiš, nervy. Bam. To bylo dobrý, to bylo docela efektivní. Dobrý. To nebylo úplně tak zlý. To nebylo úplně marný, jsem slyšel. Plus. Kro, hej, to má dobrý aim, tohle stop. Kéž by to mělo taky dobrý ammo, ty varo. No to si píš, že jsou. Taky budou. Hej, tyve, to má... Tohle je dobrý jako blázen, tohle stop. Tyve, ne, kámo. Holy shit, tyve, kamo, meteorit přilítá. Čau, sousede. Ježiši. To je jaký mílý. Okej. Vylez, parchante! Aha, já nemám cover. No, oni nezdechnou, kámo, já ti říkám, že tyhle ty parchanti nechtějí zdechnout. Co kdybych někomu z nich třeba pomohl granátem nebo tak něčím? Je. Víte co, už mě nebavíte. Ježišmarja. Je.
Kde je on the other side and help Victor? Jděte do prdele, fakt už. Nechápu, jak to tady mohl přežít celou dobu, ale to nevadí. Tak, co teď? Use turret. Tomuhle se mu říkám dost slušnej damage, co si budeme povídat. Tak, vyčistíme to tady dole. Tak, děkuju. A, já jsem takový polomrtvej, ale... Holy shit, co je tamhle sto? No dobrý zase. Poši. Kámo, kolik toho tady je? Tohle to ne, hej. Tohle nemůžeš myslet seriózně vážně, kámo, takováhle atomovka, vole. Ohohohoho. Pavouček udělá bye bye. Led by Marcus Phoenix, finally ended our locust nightmare. He did it. How dearly I wish Sergeant Phoenix could be with us here today. Stop and think about the men and women whose sacrifices guaranteed our survival. Thanks to them, we fought through the long twilight. We built a new prosperity. The world the new COG has ensured knows no war, no suffering. It's a world of safety, of family, a world finally at peace. To jsou keci. Bez tak tohle stojí ten voják, ne? Ne? Hey, you coming? Just give me a sec. For a butterfly? Yeah, look. You know how this little guy starts out? Trying to stay alive. True. But if it survives, and most don't, it finds a way to change. The little larva becomes a chrysalis. Inside, destroys and rebuilds itself, changing its color, its shape. It gets wings, claws. Come on, Chumaki, to take a sejere. Its way out of its cage, and then. Tak ne. And then it's new and beautiful. You shouldn't have come. Save your breath, JD. That one, she's a mother's daughter. She really is. I really am. We used to protect Cox settlements. Now we're about to raid one. Is that ironic? Technically, no. Raiding is what outsiders do. Until you two showed up. Now, boring. Better bored than dead, old man. There's a difference. Oh, to jsou postřeji. Thank you very much. Yeah, we're not gonna be bored. Dead, on the other hand. That's not the security alarm. Oh. Oh shit, wind flare. We can take cover inside the settlement. To the wagon, all of you. Go! Holy shit.
Aha, vole. Aha. Kamo, oni mají zbraně za miliony dolarů, vole, ale mají koňský povoz, tak to je docela high-end. Dobrý zase. Physics, movement, physics, oh shit, úspěch, díky. Máme achievement, dobrý. Ahoj Arven, ahoj, oh. Asi bych to měl stihnout, jo. Tyba, to je docela silná bouřka, co? No, tak to knockneme down, no. Rip. Hey, those pipes might work. Tak jo, no. Holy shit, no bacha, vole. Au. Tohle dost bolelo, co si budem povídat. Tak jo, co teď? Ten větříček, co milou perníček! Ty, teď jsem si myslel, že mi spadnul řád na hlavu. Naštěstí to bylo jenom nad hlavou, tak dobrý. No jo, koňu. Hey, ugly. You stay here, okay? Drzej kůň, vole. So runaways. These big cog walls make you feel a little homesick. Wow, again with this runaway bullshit? You know we don't need you, right? Raina told Del and me to do this, not you. Sorry, smart guy. Where she goes, I go. I don't need a babysitter, Uncle. Then call me. That's what she said. How about I call you hungover? Oh, you got some chuff, boy, don't you? Uncle, you're obviously hungover. Actually, I'm still a little drunk. Často nebyli drá. Ach jo. Cog settlements are built from the inside out, which means the fabricators in the construction hub at the center of town. We grab it, we leave. You can count on a lot of security DBs in there. There hasn't been an outsider raid in 6 months. We'll have the element of surprise. You can't surprise a robot, smart guy. We used to command DBs, remember? Oh yeah, like a settlement too. Hey, that wasn't their fault. You got bigger problems than stubbornness, young one. Dobrý no. Wow, tu a teď hrám s... Ne, asi furt hrajem za toho samého týpka. Počkej. Musím kouknout. Jestli mám nějaký kao takeover do combat melee. Jo, F-ko. Aha. Execute. Good. Just gotta figure out a way to get there. Well, our only way in is down. Let's go. Tak jdeme, no. Let's go. Let's go, Papa Oscar. T,
2 weeks ago, there was nothing here. And already they're building up the outer ring. Well, they're not worried about raids. It probably speeds things up. Ještě sem zkusím prdnout titulky. Audio. Subtitles, nice. He doesn't see us. Let's keep him that way. Noise. You know the deeper we go towards the center, the more DBs will have up our asses. Dobrý vole. Teďka jsem se na to kouknul, vole. Nemohlo mi to říct dřív, tyve, když tam po mně běhali tam ty potvory, které šli furt na blízko, viď? Tupci. Highly decorated. Maybe I'd like to discuss with Jin his so-called organization looking to start. Or our other option. To je dobrý osmiválec tohle. Takový decentní do pokojíčka. Nice. Chcete help? Pusy, no, OK, co teď? Tak asi jdem sem, no. Ťuk! Jo, ty vole. Good thing that was a builder and not a watcher. Oscar will be fine. Oh, dobrý, no. Avoid watchers. Holy shit, ty vole. Aha, on mě nevidí. Co když po něm vystřelím? Ty jsou moji asi, no já nevím, vole. Jsem z toho trošku zmatený, ale to nevadí. Asi bych měli po schodech, předpokládám, viď? Jaká může byste mě šli třeba pomoct? Ne, vole. V pohodě. Tak fajn. Let me handle this. To asi nezvládneš, kámo. Ale nechci ti do toho kecat. No citizens here. What? Citizen implies we claim allegiance to a centralized authority. I think of myself as part of an anarcho collective. Citizen, your act of violence has been noted. Alright. Guess we're doing this the old fashioned. Engaging. I don't think so. It's dead. Investigating hostile targets. Got enough. Damn it. Unit relocating now. Kámo, jaký pižlátko, co to má být tohle? Great. So they know we're here, smart guy. What now? Now? New plan. We fight our way to the fabricator. Aha, okay. Tak jdem najít nějakou cestu skrz fabriku, když to jsou takový šerloci a trošičku to tady celý zničili. Tak mi nedáme moc na výběr, no. Tak jdem dál. Jdeme dálejc. Čau šéfe, jak se máš? Neruším tě? Počkej, BTF. Aha, tak ne, vole. Počkej. Take cover across from an enemy hold. Hold forward. Takhle. Fuck. Helpne mi někdo, prosím, já se plazím sem. Děkuju. Šašku. Hej, vedle tebe. Díky.
Boom. Boom, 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 boom. Něco plus. Tak, děkuju. To jsem teda zvědavý, jak to tyhle si... Jak... Já nevím. Já nevím, vole, jak mi tohle si chceme zvládnout, vole. 1, 2. Smrtka jde, smrtka nemá, řidiče. Ups. Wow. Tak jdem, no. Ups. Tohle asi nechceš, aby... Fuck. Tak co teď, vole? Dobrý, tady to, s tím jsem se vypořádal. Au, tohle to bolelo. So, runaways, what's it like being on the other side of these bombs? You miss your old friends? No ty vole. Look out! More of them incoming! No to prdele. Já nemám mamu do svý pistolky, no tak to je skandální. Prosím, dej mi nějak jamo! Prosím. Au. Tak, nějaký dobrý cover tady. No, ještě abych bylo jít s kámo. I see a security gate. A locked security gate. Alright, hold up. To nevadí, já si nejdřív naberu nějak ammo, vydrž, prosím. Tak. Ne, tyme, proč to někdo odemknul? Já se nechtěl, abyste to odemknuli. Shock grenade. Tak nic. Well, even if took you some are work spies, to cut, okay. At least we didn't have to teach you how to fight. Yeah, what is the deal with you outsiders? Most of Reyna's people couldn't fight their way out of bed. Oh, you don't want Uncle teaching anyone. He taught me to fight. He's lucky I still speak to him. Hey, I was very supportive. That's one way to describe it. Not an accurate way, but a way. Oh, shit. Dobrý, furt je to dobrý. Furt si můžu dobrat ammo hezky. Tak a jdem dál, jdeme dál, posádko. Ok, tyva, teďka se tady, to tady jdeme v bludišti nějakým, ne? Nebo, no vlastně, saving checkpoint, tak to nás tady někdo zařve. Dobrý, no. Ne, tyma, tak se schovej, ty gumo. Ale neskakej pryč, prostě se schovej. Ne, na co? Děkuju. Tak ještě ty tamhle. Děkuju, ještě někdo? Vete pižolka, tohle to je strašný.
Nelly, jeď pryč! No děti, jo, vole, to ne. A dost, a konec. A konec, vole. Stávej. Jak se dostal na stranu? Prosím, děkuju. Ještě někdo? Jo, tamhle, nahoře. To byli. No, tak to určitě není úplně great time for this, chopper. No. Let me just barrel roll tam někam pryč. Jdem. Jdeme pryč. Protože máme tam jít, jo? No jo. No jo. Tak pojď. Jdem to vyhodit do vzduchu. Kde? Tady. Je. Je. Ne, ty to nemůžeš přeskočit. Fuck. Tak, do hlavičky. Bum bum, do hlavičky. Ne. No jo. Au, dobře, tady co zraňuje i mě, jsem slyšel. Ježiši. Ne, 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 unik, unik, jeď pryč. Ammo! Vylez, jak si čáku. Hoho! Nerd! Look, the construction hub's just over that wall. Unless it magically lowers! No, we need a way around. I don't get it. Ale ne. All the raids stopped at my mother's order. This is a lot of security. What, you're not having fun? Okay, let's just si píš, mám, že se bavím. Líp jak Indy. Ty to je. No tak pojď. Co teď? Kam teď? Teach me Satan Pi, nebo tak něco? Jo, jasně. Jo, potřebujeme way around. Jasně. Tak jdeme najít... jdeme najít way around, no. Just all the baby stuff. Just all the baby stuff. No, I have an issue with being told I need to have one. Best thing my mother did was raise me away from all this. Yeah, but well, to be fair, we do need to repopulate. Oh yeah. Kdo by to byl čekal? Woo! There's a construction hub. They're following regs, and they always follow regs. Right? The fabricator's inside. And that maintenance access is our way in. So what are we waiting for? Co je sakra tohle? Proč se sakra koukáte sem? To jako chcete jít tudma, jo? Tak nenápadně mi říkáte, že jako jdeme tudma.
Jo, asi jo. Šikuši. Papa je doma. Heads up, watch her. We're not done yet, young ones. No, to dost očividně nejsme, no. Ale asi bych měl spěchat, jak to jenom... Fuck. Dobrý, jo. Yeah. Tak. Wow. Ne, ty vole, ty vole. Pomožte jí někdo. Já vás jdu kavrovat. No, dobrý. No, to je neprůstřelný tohle. Plus. No, tak jo, no. Jo, vlastně granáty, to bych taky mohl zkusit. Je. Prosím. Já zase budu bez ammo. Jdeme blíž. Jdeme blíž. Dobrý. Now they see me. Oh shit! And now they don't, because they dead. JD? Kde je JD, plus? No, dobrý zase. Dobrý zase. Prosím. Díky. Ne. Mám tě, kámo. Dobrý, nějaký ammo, prosím. Aha, máš jenom tady tu flusačku. Kámo, jak to, že s tou flusačkou dáváš takový fucking damage? Ne, ty vole, já mě použil mojí vlastní zbraň. Ne. Aj, Lauro. Dík. Nice work, young ones. Now let's steal that goddamn fabricator. Tak teď kud majít? Já si víte kam jít. Ne, kecám. Kud majít, samozřejmě já vím kam jít. OK, nabereme si nějaký nades. Tak, nice. Tamhle, to je gana, tady jste taky gana. To je mi úplně k ničemu. Hej, rozumíš, já jsem tady šéf, takže mi neříkej plus, co mám dělat. Já jsem ti tady zachraňoval zadek, i když jsi mě párkrát musela pomoct z hůru. Jsem zakoplíš, takže jako vůbec neskoušej. Oh, look at that. Cog deactivated our access codes. Well, we are enemies of the state. What? Come on. Cog didn't teach you how to hack a simple access lock? Get out of the way. Excuse me. Kaboom! Klasika. Look, that's state-of-the-art Cog technology, I don't think... Oh, okay. You two go get that fabricator. We'll watch the door. I'm going too.
Oh, no, you're not. It's safer out here. Door's closing, young one. Okay? God damn it! Nego! This heist underway. Super blah. The fabricator should be down in one of the storage bays. Ach, yo. Technically, it's their fabricator. Dobrý. Tak jdem. Dobře, trošku mě štve, že... Tyhle... Tak kde no? Že tyhle jump a... To schování je jeden, to ten samej čudlý. On it. To si píš, že tam budeme mít srandu, viď? Kusí, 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 kusí. We're aboard. Now send us down. Aha. Hey, is there a problem? No, no, no. Just figuring out these controls. Ah, here we go. Zkus bačknout button. Hej. Asi jsem se splet. Wow. Hey, what's going on up there? We losing power? Ah, working on it. Hello? Je tu někdo? That's a lot of DBs. Hey, let's keep things moving, all right? Yeah, I'm trying. But these controls are confusing as hell. Uh-oh. Now what? Ooh! I'm sorry! The system locked me out! I cut the power to sneak back in! Do you control this lift or not? Yes! Kind of! He, pozitivní docela. Proč jdem zase nahoru? Nechci nahoru! Už jsem spadnul, tvé, asi tak 18 pater. Plus. No, tak aspoň, že už jsme zajištěný a jsme to nějak bezpečí. Go grab the fabricator. Děkuju. Kate, remind me to let you in. A, to je přesně na druhou stranu. I heard that. OK, tak zmáčkneme čudlík, no. Byl to takový problém, že jsem to musel zmáčknout. Nebyl, tak co? Eyes up, there's a fabricator. Jenom, že ono to nebude určitě tak jednoduchý, no. Aha. Hey, help me carry this thing. Tak jdem, let's go. Nebo že by to bylo tak jednoduchý, to se mi nechce líbit. Alright, come on. Nice and easy. Jo, my se točí, budeme muset ještě dostat ven vlastně, no jo. Alright, it's loaded. Del, get this thing moving. You got it. Can't wait to get this thing home and fix the power. Even though reading by candlelight was kind of nice. Whoa. That might be the dorkiest thing you say today. But probably not. Got him. Kolik mám peněz? Tamhle mám. Dobrý. Whoa, Del! Del, they're locking down the lift! Shit! Some kind of security override just kicked in. Ah, god damn it! I'm knocked out of the system again! Well, pack your way back in. Tracker's rolling in! Dobroš. Nice. Tak pojď. Ještě něco? Děkuju. Naštěstí jdu zatím jenom z jedné strany. To není nějaký problém. No, teď už jo. Já jsem si to asi měl nechat pro sebe, nebo tak nějak au. Počkej, vem to mě s tebou. Nemáš vůbec za co. Nice. No, ještě je dost dlouhá cesta, fuck. Kámo, kde se tady vzal shock grenade, to nevím. Gotta be joking. Down!
tight! This isn't easy, man! Just hurry up and fix it! No. Dobrý. Fuck. Shepard's incoming! Aha. Dobrý, no. Uf. Halo? Jsi tady někde, lásko? Děkuju. Je mi mnohem líp. Uf. Nice. Fakt no, to byl asi ten nejlepší granát, který jsem mohl hodit. Dobrý, ještě kousek. Woop! Teď je sejmi! Jsem je nabejtil. Tak, aby si tady všechno dělal sám. Tak. Ne. Au, tohle to bolelo. Já, oni jdou ještě odsuď. Ne, jdou zase. Fuck. Tak a teď ty suka bliate. Ne, shit. Ne. U mě nět amo. Jo, jo, kamo, tady se dobrá zbraň, něco. Je. Pojď. Děkuju. Nice, ty krása, no tak teďka jsi mě teda zachránila zadek, co si budem... No dobrý zase. Díky. No, dobrý. Shit. Tohle je těžký. To už není prdel. No, dobrý, no. Shepard's incoming. Ne, já to musím dát celý znova. Ještě bude. Tak pojď. Dobrý. Já se nevím, co zkoušíš, vole. No dobrý, jo. No. Já zase mám emo. They're flanking us.
Yeah. Del, what's the status? I'm hacking back into the system. No. Just hang on, I think I got it. Co by se už šikala tvoje pomoc. Aha, to máte prv jeden ze čtyř. No plus tohle to. Au. No ale počkej na mě. No, I'm trying not to. No, tak to nevím, co bych tady dělal sám, tyhle, bez tý holky. No nakonec jsem možná rád, že to, tyhle, že jela taky. Dobrý. Ono to ale nebude tak lehký, vole. Ne. Mně se to nelíbí, kámo, já ti říkám, že mně se to nelíbí. No, to je přesně to, co jsem říkal. To není můj. Kámo, buď to vydrží nějak podezřele moc. A nebo tady se je fakt taková pižolka, až to není pěkný a příjemný už vůbec ne. No dobrý. Plus, give me some ammo. Mám tě, ty zmetku. Dobrý. Co ty? Nice headshot. Šmejde jeden. Fuck. Ne, ne. Jo, já tady mám ještě tady tu pižalku. No počkej, to není pižalka. Okay. I'm good. Nice. Let's get you back down. Yeah. That'd be nice. Nice, pěkně to nebo. Oh shit, no tak tohle z toho. To je poděl, tohle. No, plus no more. No, ale jsem to fakt neodnesu, sordo. Já jsem říkal, že to nebude tak jednoduchý, A kdo by čekal, že bude, Nikdo. In and out, simple job. Direct quotes. Simple job. Awful. Right? Who's gonna be very, very mad at me? Kolo, kolo, Minsky, ne? Oscar, we got the fabricate. Tor. Hi. Lieutenant, you've been busy. First Minister Jin, you're looking magnetic. Enough foolishness. They're coming with us. Those are new, and they're armed. They are. And here's what's interesting. Unlike you two, they actually follow orders. What is this? You looking for a repeat of Settlement 2? A highly successful operation. It's now our most compliant settlement. Look, our village hasn't had power in weeks. We need this fabricator. I don't care about the goddamn fabricator. You're taking my people. What? Don't forget, I know what you were trained to do. Oh! Bye? What the hell was she talking about? No clue. But we need to get out of here. Get out.
That's mysteriously convenient. Mm-hmm. Sorry I left you here. It's okay. Turns out it was safer inside. Smart guy. We're really getting into that thing? We are, but feel free to stay if you like. Chudák. Stejně to jde za tou ženskou. Holy shit, co to je? Aaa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 
Ne. No dobrý. Dobrý zase, pos. Jo, aha, já nemám zase ammo. Aha. Nice. Au, tohle se mě bolelo. Tohle docela dost bolelo. Ne, kámo. No, kolik jich musím sejmout, vole. Ty jsou skoro nezničitelný. Ještě ke všemu mají VHčko. Kam běžíš? Nech ho bejt, ty zmetku. No proto. A ještě tamhle seš. Tady ještě, plbeček. No, Oscar, you and Del carry the fabricator. Kate and I got point. Okay, let's get one thing straight. When you came out, I was about to make my big play against Jin. So you really didn't save me. Fuck. Almost. Yeah, Oscar, it's fascinating. Anyone see a way out what of here? What is that? Ne! Oh, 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 oh. Tyba, to jsou nějaký silný koule tohle. To se mi nelíbí. Ne, come on. Žádné OBS errory, come on, boys. Vždyť jsme to hráli tak dlouho. Za co? Co jsem komu udělal? Proč si kleklo? Ach jo, vole. No nic, já to resnu a uvidíme, jestli to udělá i potom. Když tak trošku downgradenu settings, no. Uvidíme se za chvíli. Čau.